Dost často se slýchám s ohlasem, že jsem arrogantní nebo jako nafoukaný, ale něco jako předtím vyhraješ tenhle ten zápas a dáme ti kontrakt, tak to už jsem úplně jako tyhle dveře zavřel. No. Ale ty jsi vlastně první kola úplně dominoval, úplně všechny, a pak už si se dobře pamatuju, tak ty poslední dvě nebo tak nějak, tak už si odkontroloval. Vítáme vás u nového dílu pořadu Brunato Talks. Dnešním hostem je Patrik Kinzel. Ahoj Patriku, moc děkuji, že jsi přijal naše pozvání. Ahoj, já děkuji za pozvání a zdravím tvé diváky, fanoušky a obdivatelky. Ok, díky moc. Aby jsme zase představili trošku tu show, ten koncept, tak tady máme vlastně pokrový čipy, protože jsme s Patrikem hráli docela delší dobu prostě nějaký pokrový handy. Vlastně si projdeme nějaký rozhovor si uděláme a v části toho rozhovoru si vždycky zanalyzujeme nějaký ty nejzajímavější tři handy. OK. Sám jsem zvědavý, jaký ty handy vybereme, nebo režie vybere. A začal bych takovou typickou otázku, protože přece jenom tady je hodně lidí z pokrový komunity, který nemusí úplně sledovat bojovou scénu. Tak typická otázka, kdo je Patrik Kinzel a odkud pochází? Patrik Kinzel pochází z Hradce Králové a je to profesionální MMA zápasník, aktuálně šampion oktagonu a pound for pound organizace Octagon MMA. Možná bych ještě přidal vlastně, že teďka jako nedávno vyšla tvoje knížka, kterou jsi mi daroval, ještě jednou ti děkuju, jsem byl překvapený, a vlastně tak už vlastně pomalečku spisovatel, dejme tomu. To úplně ne. Vypravěč. To jsme dělali s Liborem Kalousem, já jsem mu povídal na diktofon a celá ta práce byla na něm. Okay, já jsem strašně zvědavý, jako ještě moc jednou děkuju a asi všemi doporučuji, aby si koupili a přečetli. Ty ještě nemůžeš doporučovat, když si nečet. Já doporučuji, protože já si myslím, že podle toho, jak jsem si připravil na ten rozhovor, že ten tvůj příběh je strašně zajímavý. Okay. Takže jestli si tam vypráví tvůj příběh, tak určitě je to pro diváky nebo pro kohokoliv prostě bude dosti inspirující, si myslím. Uvidíme. A když se teda řekneme, když začneme tak nějak u začátku. Patrik jako malý dítě už měl inspiraci nějakých jako bojových sportů, přicházel od rodiny, která dělala nebo měla něco spojeného s bojovými sportama? Vůbec ne, ale jako hodně mladý pískle mě naši přihlásili na judo, což tenkrát v té době bylo jako málo sportu, z čeho si vybírat, a nějak usoudili, že judo by bylo pro mě dobrý, tak mě tam přihlásili a to byl vlastně start těch bojových sportů pro mě. A dostal ses hned potom judu k MMA, nebo si prošel ještě nějakýma bojovýma sportama předtím? Toho bylo hodně, no. Tak já jsem začínal judo 4-5 let, něco takového, takže to začíná jako pohybovkama, něco než člověk jako zajede na první závody, tak jako chvilku trvalo. Pak to bylo už o tom, že to judo mě nebavilo. Jak jsem tam byl dlouho, odmala, a většinou to bylo, že dostal jsem zaracha za nějaký průsery na televizi, na počítač, na všechno, ale judo jsem prostě musel chodit, takže už jsem to měl v tomhle šuplíku, že to je tato povinnost, tak ke konci už jsem chodil s odporem a po nějakém čase jsem se na to vykašlal, 10, 11, 12, něco takového. Mám trošku rozházenou tu časovou osu. A chvilku jsem se poflakoval, hledal co dál, zkoušel jsem snowboard celkem dost, pak skateboarding, ten mě dost chytil. A takže pořád mě to tíhlo k tomu sportu, pak přišla nějaká puberta divočejší a chodil jsem s kámošem cvičit do fitka, klasicky jeho táta nás bral, učil nás, jak se cvičí, a najednou jsem tam viděl nábor na thajský box, zašel jsem tam. To mě chytlo a takhle vlastně postupem, pak jsem začal chodit na klasický box, vyzkoušel jsem, tenkrát jsem mu říkal valetudo, a tam mě to úplně chytlo a už mě to nepustilo. A jak bys si srovnal ty sporty? Jako jak vlastně, jaký jsou největší rozdíly pro člověka, který by chtěl se dát jako do boxu, případně vlastně do juda, anebo do MMA? Jaký jsou ty rozdíly jakoby v tom přínosu pro člověka i pro celkově, jakoby, co potřebuješ? Řeknu obecně, judo, box, tajský box, valetudo a hlavně to judo mě naučilo prostě od útlýho věku nějaký disciplíně,
respektování autorit, že prostě tam je trenér a když jako neudevřeš si na něj hubu a když jo, tak si to jako vyžral dost tvrdě. Ne, že bys dostal granát, ale poházel tě tam, zmučil tě tam, takže přesně respekt nějakým autoritám, ta disciplína, jak má vlastně vypadat trénink, protože tenkrát to judo už bylo rozjetý, měli jsme spoustu olympioniků v té době, takže nějaká metodika toho trénování se mi dostala pod kůži, tak v tom obecně vidím ten přínos. Pak když jsem, jak jsem říkal, že jsem začal na snowboardu a víc jako ten skateboarding, ten skate byl takový prostě punk, že se sešli ty kluci, jezdilo se, odkoukával se to od těch starších, ale neměl jsi tam prostě, takhle se dělá ollie, takhle se dělá kickflip, ty jako jednoduchý triky, prostě se to odkoukával, bavil se. Ty starší kluci pak tam byli cigárka, tráva do toho a tenhle ten moment, když už jsem po několikátý někam vyjel, ven na ulici a chtěl jsem jezdit a ty starší tam hulili tu trávu, tak říkám, ne, tohle není ten sport a potom přesně přišlo ten switch, fitko a bojový sporty. A box, thajský box, jsou disciplíny v postoji, thajský box, lokty, kolena s nohama, klasický box, to už snad ví každý. Tam se hlavně kvůli tomu, že já měl kamarády třeba, když taky jsem procházel pubertou, a ty právě začali s kickboxem, s nějakýma postojovými sportama, a musím přiznat, že občas jako i chápu tu kritiku těch lidí, kteří říkají, není dobrý v tom, jako v tom, dejme tomu, začátečním věku, taky puberty a tak, právě proto si říkal, že jsi měl taky živou pubertu, že není úplně dobrý jako je seznámit hnedka s těma bojovýma sportama, protože by to zneužili. Já takový kamarády měl, který třeba pak chodili v pátek jako na diskotéky a tam už vyhledávali spíš problémy a to. Myslíš si, že se jako dost ty bojový sporty změnily v posledních letech, že už nejsou tak vnímány jako, že v těch, kde to bylo vnímáno, tak když jsi říkal, dělám kickbox, tak už si věděl, že jsi jeden z té skupiny lidí, co jde, a hledá problémy vlastně, aby si to vybíjel prostě na ostatních. Jako jo, a hele, upřímně velký procent toho takový jako bylo, že ty kluci, můj případ taky, že jsme se někde pokučkovali na ulici a pak jsem začal chodit trénovat tady box, abych tam měl prostě výhodu, takže takhle jsem si já našel tu cestu k těm bojovkám, ale to mi pak ukázalo ten sportovní směr naopak. I kdybych nechodil na Thai box, na box, tak věřím tomu, že ty průsary na té ulici by byly pořád, ale čím víc jsem se věnoval tomu sportu, chtěl jsem se posunout v té technice, tak tím víc jsem ty věci házel úplně stranou a nějaký pouliční bitky a pak na diskotékách nebo to, tak už mě to úplně přestalo zajímat. Ty jsi brán jakožto jako nadprůměrně inteligentní bojovník, jdeme tomu. Jako je to vidět v těch zápasech, nebo aspoň takhle to vidím, jak to lidi komentují. Já to takhle vnímám, že když se podívám na jeden tvůj zápas, a pak se podívám po dvou letech na tvůj zápas, tak vidím určitý posun v tom, v těch pohybech a v těch dalších věcech, jako like, to říkám. Jak ty vnímáš vlastně ten boj? Je to pro tebe jako, protože někdo vnímá nějaký povolání, může být pokroví povolání, jako velká jedna statistika, matematika, pravděpodobnosti. Jak ty to vnímáš? Vnímáš to, že musíš být připravený na všechny věci dopředu, předvídání a tak? Jo, stoprocentně. Pro mě osobně jsem teď ve fázi, kdy se chci naučit co nejvíc těch technik, jakoby připlížit se té dokonalosti toho, že budu v tom sportu znát úplně všechno, což jako absolutně nejde. Že si odevřeš jedny dveře, říkáš, jo, konečně jsem to pochopil a najednou máš před sebou stovky dalších dveří a to mě na tom jako baví, že kdybych běhal sprint, tak jasně, děláš tam chyby, ale ta technika je pořád stejná, pak záleží na tom, na té genetické vybavenosti, jak budeš běhat, ale už to nějak jako extra jako neposuneš. Ale v tom bojovém sportu, nebo v MMA jako konkrétně, když se budeme bavit, tak jako tam je celá škála možností. Najednou poznáš, co ti půjde víc. Půjde ti víc postoj, tak se zaměřuju tady na to. V wrestling, zem, si natrénuju tak, abych se ubránil, aby mě to nestálo spoustu sil. Mm-hmm. A zase obráceně. Nejde mi ten postoj, víc se cítím dobře na té zemi, takže piluju wrestling a zem. Takže pořád, když mi někdo, nějaká disciplína nejde, tak to můžu obejít z druhé strany. U toho sprintu to prostě člověk neudělá. Když ti nejde technika běhání a nemáš na to genetickou výbavu, tak v životě nevyhraješ olympiádu.
Takže v podstatě heslo takový to vím, že nic nevím, je takový ten pohon dopředu. Jo, jo, že vždycky je, musíš, jo, jo. Vždycky je hromadu věcí, které nevíš. A když se podíváme, řekl jsi, že jsi dostal vlastně přes to Valetudo k tomu nějakému prvnímu MMA. Jaká je ta cesta nebo ta změna, jak se člověk dostane z amatéra na profesionála? Jak je to vlastně těžký, co se týče povolání, který si mohl mít? Jak je to těžký prostě to najednou ten skok? Byť o MMA díky Octagonu, ostatním organizacím, UFCčku, Conor McGregor je, se to na nás ze všech stran valí, tak v Čechách pořád nejsou úplně podmínky, aby se tím mohli živit. Já říkám, že to je studentský sport. To znamená, že začneš na střední, ideálně dřív, ale když začneš na střední s tímhle s tím, jdeš na vejšku, máš tvoje zaměstnání hlavně škola, ale máš dost času na to, energie, trénovat MMA zápasy v tom. Rozjedeš si nějakou amatérskou kariéru a ten přestup je jako v Čechách do profi Octagonu jako jednoduchý. Jo, těch kluků není kvantum, takže není úplně extra z čeho vybírat. Spousta borců už jsou někde podepsaný, takže většinou je to na trenérech, který se zná s organizátorama, nebo si vychytá chvíli, když někde bude nějaký turnaj, zkusí napsat, osloví je. To je jakoby easy. A ten začátek profi kariéry pořád jedeš s tou školou a pak se to láme. No. Pak se to láme. A teď je to o tom, že to baví ten sport, nejdeš ho dělat s tím, že na tom vyděláš miliony. To jako je nesmysl, to znamená, že tě to baví a pak se to láme. Baví mě to natolik moc, že stáhnu svůj životní úroveň úplně na minimum a všechno, co někde vydělám, ještě k tomu mám brigády, budu spát do toho sportu, anebo OK, chci nějak žít, potřebuji platit složenky, tak ten sport půjde dolů, vykašlu se na to a najdu si nějakou jako práci. No. Takže ten začátek toho profi a ta vize, že se tím člověk bude živit, je jako zatím v Čechách dosti vzdálená. A kdy přišel ten zlom v tobě? Kdy jsi říkal, tohle je to povolání, který opravdu, jako, s kterým si můžu vydělávat? V kolika letech? Ty krásno, no. Jakože fakt, jako, že si tím člověk vydělá, to přišlo asi se vstupem potom do ACB, teď už je to ACA, ruská organizace, což teď dneska zní jako sprostý slovo vlastně. Trošku. Ale tam asi jako, že mi to poplatí ty účtenky, že vlastně ze zápasu si můžu zaplatit kemp, ale pořád to není, že si vyskakuju. To byly fakt jako všechny peníze, které jsem vydělal v zápase, tak se rvaly zase zpátky do toho. Dá se říct, že jsem investoval. Měl jsem investiční cash flow. Investoval jsi do sebe takzvaně. Jo, jo, jo. Ale furt to bylo o tom, že pro mě byly peníze až jako, nechci říct, aby to bylo blbý, ale jako druhořadý. Spíš jenom, aby mě pomohli na té cestě, ale úplně jsem se nepotřeboval žít na vysoké noze a ten sport mě opravdu naplňoval a přijde mi, že jak je název knihy, no, že MMA mi zachránilo život. A takový to rozhodnutí bylo, o tom tam taky píšu, bylo to vězení pro mě, kdy vlastně tě vyhodí z té brány, tak už předtím jasně o tom člověk přemýšlí, ale říkám, OK, tak teď všechno vsadím na tu jednu kartu, na to srdcový eso a uvidím. A spoustu věcí jsem hodil stranou, znamená spousta borců, který vypustí z těch brán, tak první, co jde, najde první knajpu a zlejou se, takže já jsem řekl, že budu abstinent, dal jsem si nějaký pevný zásady, který držím doteď a rozhodl jsem se, že se budu čistě věnovat tady tomu. Tak když si použil tu pokrovou terminologii, že do toho půjdeš olin, tak bych toho využil a první část bych zakončil tím, že se podíváme na tu naši první zajímavou hendu. Poprosíme režii, ať tam pustí první zajímavou hendu. Si upravíme trošku zoom. No, tady už teče do bod, to vidím. Tady vidím. Já už jsem Pánu Bohu se modlíme. Už je to upravený. Já mám sedmičky, což pro lidi, kteří neví, tak pár na ruce při pokru není úplně tak špatná záležitost. Uvidíme, co bude mít Patrik. 9-8 v barvě, což taky úplně
úplně není špatný. Hráli jsme s povinnýma sázkama, myslím 200-400, že to na grafice špatně, 100-200. A každopádně v potu už je 3600. Poprosím zastavit. Teď vlastně, ty máš 9-8. Na společných kartách přichází ESO Jack 9. Já mám sedmičky. Já teda, jsme to zastavili trošku, že? Zajímavý výraz. Tak co jsi teďka řekl? Teď co jsem řekl? Co jsi řekl pro sebe? Protože hraješ jako první a já jsem na botnu. Chtěl jsem se vyčkávat, no. Zase neměl jsem pár, nerýsovala se mi tam barva, takže jsem vyloženě netušil. OK, dvojice, ale nejmenší z toho, co tam bylo. Takže jsem si je chtěl tak jako natáhnout a doufal jsem, že to nebudeš nikam pušovat. Takže jsi udržel malej pot v podstatě a uviděl si, co zahraju já. Tak uvidíme, co udělám já. Taky čeknu. A uvidíme, co bude dál. Přichází ESO. V tom momentě ty by ses měl cítit asi líp, protože už najednou máš dva páry a už jako malá pravděpodobnost, že já si budu mít to ESO. Možná, že budu mít toho Jacka. Takže teďka už vypadá, že už přemýšlíš na něco víc, jakože vsadíš něco. No, tak pořád jsem z toho Jacka tam měl maličko obavy. Cítil bych se líp, kdybych ten tvůj pár viděl, samozřejmě. Ale říkám si, že to tak jako potáhnu, uvidíme, co přijde na poslední kartu. A sázíš 400, tu nejmenší možnou sázku, tak. Takovou trošku bojácnou. Jo, jo. Ale já jsem též taky tě nedával na něčem, v podstatě, takže jsem jenom dorovnal a že uvidíme, co bude. A uvidíme, jaká přijde karta na riveru. Na riveru přichází devítka další. To už ti dává trošku víc jistoty asi. Jo, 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 jo. Vlastně už to, že si to jenom kolnul, tak jsem doufal, že tam není něco většího. Protože, aby jsme si to právě řekli, to Patrik řekl dobře, on tam jakoby byla barva. Já kdybych opravdu byl silný na tom boardu, tak bych měl správně raisenout jeho sázku, zvýšit, abych jako vyhnal nějaký marginální handy, nějaký horší handy, právě kvůli té barvě, abych mu nedal tu kartu zdarma. A teď vlastně jdeme dál. Ty sáží 2000, já v tom momentě tě úplně nemám na něčem. Myslel jsem si, že jsi jako si právě čekal na tu barvu a že ti nic nedošlo. A přemýšlel jsem, buď jako tě rejznu, anebo prostě tě mi ukážeš bluff. Takže já jsem to dal takzvaně na board, na split, protože vlastně Jack rál mě ten board. No. A ty se ukázal spokojený full house. A vyhráváš naši první společnou hru. Z mnoha, musím říct. Ale celkově jako dobře zahraný. Ty sázky prostě dával si správnej ten sizing těch sázek, aby si jako věděl a je vidět, že prostě víš, proč si sázal tak, jak si sázal. Když teďka rovnou napojíme na tu část, co jsi říkal, že pro tebe jakoby byl takový tím zlomovým okamžikem to vězení. Tak když jsem se tak jako připravoval na ten rozhovor, tak mi to taky přišlo v tvý kariéře, že to byl velký zlom. Že jak bych to přirovnal k Dantemu dílu, jakože peklo očistec ráje. Kdyby ses jako přišel nějakým peklem, ten očistec asi přišel v tom vězení, a najednou jako přišel takový ten ráj, takový to, taková ta odplata za to všechno, jako co jsi jako, nebo co jsi prošel, nebo co jsi zavinil, to už je jako jiný. Když jsi říkal, že jsi do toho vsadil všechno, co to znamená jakoby realisticky? To znamená, ty jsi najednou veškerý finance, veškerý tvůj čas a všechno dal úplně jenom do MMA a řekl si, je mi to jedno, já teďka se vrátím z toho vězení, už v tom vězení jsi zase připravoval. Jak to probíhalo vlastně v tobě? To dám all in do toho. Hele, jak říkáš, veškeré prostředky šly sem a všechno se točilo okolo toho, abych mohl co nejvíc trénovat. To znamená takový ten party life, to, co bylo třeba kolikrát předtím, tak to šlo úplně do háje. Jak jsem říkal, dal jsem si pár zásad, vyhodit chlast úplně, který je jako spouštěč a odvraceč tady od nějakého výkonu, výsledku, myslím, k tomu sportu to úplně nesedí a bylo to čistě tady o tom. No. A co nejdřív se vlastně připravit a vrátit se do toho zápasícího kolotoče. Měl jsem v
té době, myslím, 4 porážky po sobě. Tím, jak se tam blížilo to vězení, tak už ta disciplína šla do háje, do toho těžký soupeři v té době. Pro mě o úroveň 2 technicky jako jinde. Ale chtěl jsem zápasit, proto jsem to jako bral a říkám, ta disciplína tréninková nebyla taková, tak tady jsem to chtěl naopak otočit, že ta disciplína bude 100%. Ráno se brzo vstane, jde se na trénink, jídlo, spánek, trénink, jídlo, spánek, trénink a všechno okolo šlo stranou. A vlastně vyplatilo se to, ne? Vlastně bavíme se o tom, že ty jsi vyšel z vězení a pak už si vlastně měl šňůru asi 4 nebo 5 vítězství? Je to tak nějak? Nevím, je to možný. To možný nějakých, no. Myslím, že jo. A získal si první titul v podstatě. Jo, to GCF-ko. GCF-ko, tak si vlastně vyhrál titul, což bylo takový, asi myslím, takový to vyvrcholení toho, že si do toho dal veškeré prostředky a ten mindset si k tomu jako přizpůsobil. Což asi proto jsem to srovnával tomu, jako že najednou ti přišla ta odplata a přišla ten první úspěch. Zeptám se ještě z té hodně specifické stránky. Ta tvoje příprava, jak se změnila před vězením a po vězení, co se týče jako tvýho mindsetu jako bojovníka? Jo, protože teď asi, předtím si možná nebyl ten inteligentní bojovník, který jsi teďka. Jo, změnilo se dost vlastně. Když jsem předtím trénoval, tak to byl takový bro science. Hele, musíš trénovat takhle, uděláš tohle, něco tamhle, ale neměl strukturovaný trénink. Vlastně po tom, co se to změnilo, tak nějaký systematický plán, kterýho se člověk drží, který už jsem nejistil jako tam a jde po tvrdých datech. Že to není, že kámoš říkal tohle, ale opravdu si zjišťuješ ty informace, ověřuješ, koukáš, samozřejmě do zahraničí, tady to tolik nebylo, ale ten svět už se začínal jako informační otevírat i pro nás. Inspiruješ se u jiných sportů, který to měli na profesionální úrovni, takže takhle. Takže zápas nebo příprava na takovýhle zápas už v tom momentě už byla jako asi složená z 3 částí, jdeme tomu, ta fyzická, ta mentální a nějaká ta strategická, jakožto? No, specifická obecně. Specifická, jakoby to. Automatizmy. Kde vnímáš, jakoby, nebo co vnímáš v té době, když jdeme tomu, než jsi dostal vůbec, jakoby, jdeme tomu, tvoje post-covidová část kariéry, tak vlastně do té doby, co vnímáš jako největší úspěch, který tě jako i posunul jako do světa a bylo to co ACB? ACB, jo, tam byly tenkrát opravdu Žralci. Já jsem nastoupil do, měla být pyramida na celý rok. V prvním kole jsem chytil Durajeva a zase moje chyba, s kterým jsem se pak ale ponaučil, Borec neudělal váhu, už mi volali večer předtím, že jestli teda catch weight by mohla být, jestli s tím budu souhlasit. Jsem byl trošku jako línej, byť bych tu váhu udělal, tak říkám, OK, tak na tom budu líp, nemusím tolik schazovat, paráda, domluvili se nějaký podmínky, odevzdání procent od něj a jdeme do toho, ale on nenavážil ani druhý den. To bylo, myslím, to měl být welter 77 kilo, domluvili jsme se na 80 a neudělal ani tu 80, ale i tak blbě jsem s tím prostě jako souhlasil. A tam jsem pak prohrál ten zápas. Zpětně jsem jel, vyčítal jsem si to, vlastně můžu to vyčítat tenkrát trenéru, že s tímhle jako souhlasil, že mi neřekl, že to nenechal jako na sobě, tenhle ten kol. Šlo se do toho, prohrál jsem a fakt mě to jako vadilo, že jsem nedokázal předvíst díky tomu nějaký svůj výkon, s kterým bych byl spokojený. Nechal jsem si to proložit v hlavě a za pár dnů jsem jim psal zpátky, že mě to prostě štve, že neudělal váhu a že mám na to předvíst daleko lepší výkony, jestli by mě nechtěli jako do budoucna. A takhle jsme se domluvili a podepsal jsem s nima kontrakt. Mimo tu pyramidu samozřejmě, ta jela nezávisle na tom, ale pak už jsem zápasil dál. Já jsem se chtěl zeptat z hlediska mindsetu, jak jsou těžké ty porážky, protože některé porážky v tvé kariéře byly znamenitý pro tebe, nebo nepočítám právě to předvezení, ten čas pod předvezením, ale potom třeba to ACB, tam si byl docela rozjetej na to, aby se třeba dostal na titul, první mezinárodní titul. A celkově máš nějaký rituály, jako aby ses dostal, protože ten tlak musí být šílený. Ty přijdeš tam, jsi celý naževený, myslíš si, že máš skvělou strategii a najednou přijde ta chybka v tom zápase, která ti změní úplně jak kdyby
kdyby tvůj život směroval sem a najednou jedna chybka ti udělá takhle křižovatku a najednou tě směruje úplně někam. Jak se s tím jako člověk vůbec vyrovnává? Jako blbě. Já zase musím zaklepat, že mám štěstí na ty porážky, z kterých můžu dost těžit. Jo, že to nebylo o tom, že v první minutě člověk dělá chybu, dostane káčko a nic si nepamatuje a neví, co udělal blbě. Ale že ty prohry byly dost často nějakou techniku nebo na body a mohl jsem přesně určit, kde se staly ty chyby. Porážky vlastně před vězením, které byly, tak to jsem si definoval jasně. Moc zkušený soupeři na to, kde jsem byl, minimum sparingů této úrovně, nebo možná ani žádnej vlastně. A zase tady ty prohry byly o něčem. Vlastně vrátil jsem se domů, tenkrát bylo to Rusko, si myslím, že to byla Moskva. A říkám, OK, tak i kdybych se potkal s někým, kdo třeba vyschazuje víc a potom dobere do zápasu víc, tak abych na to byl připravený silově, kondičně a strategicky. A oslovil jsem tenkrát přes kámoše svého kondičáka Petra Šlegla, s kterým spolupracujeme do dneška, konzultujeme ty tréninky, stavíme to přímo na tu přípravu. No, když nejsem v přípravě na konkrétního soupeře zápas, tak je to taková obecná věc, kde cítím rezervy. Příprava. A když mě dají jméno, tak ho zanalizujeme, řekneme ho, OK, víc silovej zápasník, pojďme to brát přes sílu, kondici, je tam někdo výbušnej, tak se víc zaměřujeme na tu výbušnost, dynamiku, vyrovnat jeho silné stránky. Takže, jak říkám, ty tréninky už jsou víc jako strukturovaný a díky bohu za to, že mám cenný prohry. Samozřejmě vždycky jsem to jako kousal těžce, koušu to do dneska, každou porážku, ale bohužel to tak je, no. Jak se říká, porážky nejvíc naučí, jestli se člověk z toho vezme to správně. A ty vlastně v ACB jsi měl tu porážku, ale následně stejně ti vlastně dali možnost jít proti Miláčkovi v té době toho takového, té organizace? Ještě jednoho borce jsem tam měl a pak přesně taková jako hvězda tenkrát té organizace, Rusák, Sergej Kandoško, představil se i v UFCčku. Potom po té jeho sérii v ACB a tom se mi podařilo porazit. A tam vlastně došlo i k tomu jakoby takovému strašně zvláštnímu momentu, ne? V tom zápase. Jaký myslíš? Ten, jak vlastně promotér přišel a jo, dal... To bylo něco jiného. Jo, tak to byl ten poslední zápas, poslední ACB, co jsem měl. Bylo Arby Aguev, jasně, no. To bylo ve Vídni a tyjo, To byl jako těžký moment pro mě. To byl opravdu zvláštní moment. Jo. To není to ten moment? Jo, je to ono? Je to ono. Jo, je to ono vlastně, jo, opravdu. Konec druhého kola. Mount position. Tady už se to snaží svazovat. Ty už vlastně ani si nevěděl, ty už jsi i koukal na rozhodčí, ne? Mám takový tušení, že jsi říkal, jako kdy už to ukončíš. V ten moment tady vlastně už jsem měl jako dominanci absolutní, občas to teda svázal, ale když už to tam chodilo víckrát, tak jenom jsem koukal na rozhodčího, co a jak. A vlastně, co se stalo tady, je to, že regulárně vlastně technický KO v podstatě, ne? Ukončený zápas. A najednou, tady si myslím, že si koukal vlastně, tam to není vidět, ale ty si koukal vlastně na rozhodčího, že jsi mu říkal, co mám už dělat, tak aby se to ukončilo. No, tak tady je to čistě jako o přežití. Nedělal, nepoužíval nohy, že by svípoval, mostoval, ale čistě se to snažil jenom svazovat, aby nedostával ty údery a měl toho plný brejle. A buďme jako upřímní, vy tam nejdete zabít, vy tam jdete prostě ukončit zápas, když už vlastně on není schopný se ubránit. Takže on to tady ukončil, což já bych tomu ukončení asi neřekl jako like, teda, že nic jako špatného. A co se potom stalo? On přišel promotér? Přišel promotér, majitel té organizace a vyhlásil tam, že s takovýmhle ukončením nesouhlasí a že výsledek anuluje. Stalo se to vůbec někdy jako v minulosti? Něco takového? Tady u nich jo, párkrát. Ale jako v jiných organizacích jako světa? Nezaregistroval jsem to. Jako, že mě to úplně jako... Úplně jsem byl hodně překvapený, když jsem viděl, že se něco takového vůbec jako může dít. Já taky. V něčem, co je jako světový, co není v Rusku, dejme tomu. Ale jako, co ti třeba tohleto jako dá? Já bych byl strašně frustrovaný, protože ty víš vlastně, že jsi vyhrál a najednou prostě někdo přišel
a změnil. A vlastně si může dělat, co chce. Jako, to je strašně asi pro mindset a celkově pro nastavení mysli úplně strašně těžký. Hele, bylo no, protože na tenhle zápas jsem makal tvrdě. Pár lidí mi házelo v přípravě klacky pod nohy a já i přesto jako jsem to hrnul dál a ta výhra pro mě byla opravdu důležitá. Byla to šance se pak dostat k tomu titulu. A tyjo, no, budeme ti to úplně jako vítr z plachet. Prostě, tyjo, jako, co já teď zmůžu? Tady jeden člověk proti celé organizaci a tam přišlo to, že na to jako kašlu. To vypadá trošku, jak kdybych to dal do filmového, to je něco jako roky s platným koncem, nebo roky první, když přijde do Ruska a hraje s drakem, že, jako bojuje s drakem a najednou všichni vlastně jsou proti tomu. Tomhle zápasu ještě předcházelo to, že jsem se měl potkat znova s tím Durájevem. V 77. o titul. Vybojoval jsem si tam tu cestu k titulu, půjdeme spolu a on nenavážel znova. A tentokrát o 6 kilo, nebo o 7 dokonce. To už jako ráno, jako, že neudělal ani střední váhu, prostě byl přes limit střední váhy. Takže to už byla taková jako pachuť téhle organizace. A tenhle zápas mě měl dotáhnout potom k dalšímu titulu a tady teď jsem se rozhodl, že s nima nechci mít nic společného. Takže jsi odešel a kam směrovaly tvoje další kroky? Další kroky směřovaly tenkrát do XFNka. Což taky úplně nemá dobrou pověst pak jako co se týče ukončení, ale v tom momentě vlastně ty jsi měl několik zápasů se skvělýma bojovníkama, který si porazil. Až přišel takový zápas, který asi je dost povědomý jako lidi z různých důvodů, po kterých se asi tě ptá strašně moc lidí, ale to je zápas vlastně s Carlosem Vémolou. To je první zápas, kdy, jak bys jako hodnotil ten zápas, protože vy jste vlastně hrál, vlastně vybojovali tři kola do konce a bylo to až na rozhodnutí, nebylo žádný káočko, nic. Jak bys si vlastně, co bys si řekl, že ti chybělo k té výhře v té době? Hele, odcházel jsem pak z toho s dvouma pocitama. Jedna jako spokojenost, druhá zase to, co ten první zápas s Durájevem, že jsem neprodal to maximum, co tam bylo natrénováno. Já jsem na začátku druhého kola chytil eye poke, opravdu jako nepříjemný, že prst do oka. A nevím, jako časově, přišlo mi to celkem dlouho, že první minutu jako kompletně rozdvojeno, ale jakože úplně, že ani nevíš, co je jako ten reálný obraz a co je rozdvojený. A potom v druhé půlce toho kola jsem na to oko oslep. A přišlo mi to, jak když tam mám vazelínu, že jsem se furt musel otírat, pak jsem přišel do rohu, říkám katmenům, ať mě vytřou tu vazelínu, jak nás mažou předtím, tak jsem se, že mi to tam stáhnou. A mi řekli, že nic není a trenér říkám, ty vole, já nevidím na oko. A teď se ti tam honí v myšlenkách to, bude to jako na celý život, jako stal se tam jako velký průser, kvůli tomu budu teď jako slepej. Jak s tím můžu zápasit dál, protože na Karlův styl potřebuješ mít oko odhadné vzdálenosti a s jedním okem o to člověk jako přijde. Ale i tak se mi vlastně podařilo to dotáhnout na body a to byla jako ta spokojenost, že i s takovýmhle handicapem jsem byl OK to odzápasit. Vím, že jsem se nechal do toho zápasu navíst poměrně brzo, takže váhový rozdíl extrémní. Ale i tak jsem věděl, že jako to tam jako něco bylo, ale ta frustrace z toho, že kvůli tomu jsem nemohl předvíst ten 100% výkon, protože to jsem si vyčítal, ale vyčítám si ho teď v tom třetím kole, kdy mi tam prošel ten čistý jab, tak tam Karel začal bruslit. Jenomže dám úder, přijdu, že jo, tady na tu stranu nevidím, takže jsem se musel srovnat, abych tam znova něco poslal a v ten moment tam pak zalít, jak jsem měl ten špatný odhad té vzdálenosti, jestli jsem byl jako unavený, tak možná i reakce pomalejší, s tím okem horší a pak jsem říkal, ty vole, kdyby se zavřel i to druhý oko, prostě tam naslepo poslal nějakou kombinaci, tak jsi udělal asi jako nejlíp. Ale zase zkušenost teď jako do budoucna, že by mě něco takového potkalo, tak to zkusím a můžu porovnat. Jako teď, když jsem viděl ty záběry, tak vzhledem k tomu, dostaneme se k tomu, ale já jsem byl vlastně s manželkou osobně v tu areně, jak jste měli ten druhý zápas společný, tak musím přiznat, že když se kouknu ty záběry, jak Karel na tobě vlastně a ty se tam stál, tak to bylo strašně podobné. Akorát, že ty si vypadal tak, že máš o 15 kilo míň tady, jakože opravdu si vypadal jako tělesně o dost jako menší.
ale Karel vypadá úplně stejně a dělá úplně ty samé movementy. To je asi ten posun, ale co k tomu se ještě dostaneme. A to, co jsi říkal po zápase, mě hodně jako se dostalo jakoby do hlavy, a to je to, že jsi řekl vlastně, Karel je tady momentálně nejlepší, zaslouží se to. A jako měl si hodně jakoby slov chvály v té době, jako respektu vůči němu, který se pak jako v nějakým způsobem asi zlomilo. A myslel jsi to vážně, nebo jsi to řekl jako zdvořilosti v té době, nebo jsi to fakt jako cítil takhle? Hele, já jako k němu jako k člověku ten respekt jsem ztratil dávno, už tady před tím zápasem, kdy vytahoval věci úplně jako nesmyslně v celém tom mediálním kolotoči. A jako osobní věci, a já jsem se nechtěl snížit na tu úroveň. Věděl jsem na něj spoustu věcí, ale že bych šel a vrážel mu takhle kudlu dozad, tak do toho jsem nešel, takže to mi vadilo. Takže jako k člověku, říkám, jsem už před tím zápasem ztratil absolutní respekt k němu, ale jako sportovce ho respektuju a v tom zápase to jako potvrdil. To nebylo jako, že bych vyzdvihoval jeho jako osobu, ale odlišil jsem to. Čistě jeho jako sportovce a ten sportovní výkon, co tam jako předved, tak k tomu jsem ten respekt měl. A v té době to zůstalo v tobě, ta otázka, kterou jsi si dostal, ale zůstalo v tobě to, že jsi ho chtěl porazit, jako, že to bylo jedno, jestli za rok, za dva, za tři, za čtyři, za pět nebo za x. Chtěl jsem hned ho porazit. Já jsem volal hned po té odvětě, nebo ne hned, ale nějaký čas jsem si dal na rozmyšlenou, jsem to zpracoval a říkal jsem si o to odvětu. No. Netušil jsem, že to bude takhle dlouho trvat. No a když jsme tady u té odvety, tak se zase pustíme. Pustil bych se tu další zajímavou hru, s kterých jsme si zahráli spolu. Poprosíme reži tam pustit další zajímavou hru. Tady už jsme teda na Riveru, poprosíme asi od začátku. A uvidíme, jaká to bude, sám jsem zvědavý. Já mám SO 10 mimo barvu. Co mám já? Ty máš, uvidíme. Toto si myslím, že je úplně poslední hra, kterou jsme hráli, mám taky tušení. Fakt? Nebo možná ne, možná jo. Jack 5, tak to asi nebude ono. Jack 5. Ty máš Jack 5, no já vím asi, co to je za hru. Žádná Slavie. Jack 5 a přichází asi úplně nejlepší. A je tady Slavie. a je to vlastně úplně nejlepší flop, který může přijít, a to je vlastně takzvaný full house. Ty máš trojici a dvojici, flopnu to na flopu jakoby, na třech společných kartách. Já momentálně mám SO High, což je paradoxní, jakože je to dobrá karta. Vždycky si říkáš, tak tu pětku asi nebude mít, to Jacka taky ne, takže je to dobrý, kde můžeš sázet. Já sázem 1500 a koukám zajímavě, co uděláš ty. A tady jsem si říkal, že tě nesmím vyděsit. No já se teď už to chápu zpětně, jako proč jsi to hrál. Ty vlastně dorovnáváš, což mě strašně jako říkám, to je divný, jako asi nemá nic. A teď si přemýšlel právě na čem? Říkám, tady to, potřeboval jsem z tebe nějakou kačuli vytáhnout, ale jako easy, abych tě nevyděsil. A myslím, že jsem udržel ten tvůj příhoz, co byl předtím, nebo... Jo, 1500, ty jsi dal vlastně 1500 jako já. Což mě jako se zdálo vždycky divně, já si říkám, tak jako buď se hodně bojí, anebo je hodně dobrý, ale pořád jako jsem si říkal, trojici může mít. A teď je nutný podotknout jednu věc, že tam bylo hromadu postupek předtím. Já jsem měl asi 2-3 postupky, tak já jsem si vlastně ještě jako píchnul do tebe a říkám, no tak přišla sedmička, tak už asi to bude postupka. A teď už jsem se vlastně snažil přemýšlet, protože už mi to asi předpokládám věřil, kolik můžu vsadit případně na tvůj sázku, abys to jako zahodil, i přesto, že mám plný blef. A teď uvidíme, co jsi udělal ty, jestli jsi udělal dobrý sizing. Takzvaný. Teď jsi pořád cítil samozřejmě silně, že jako, jo. Tam ti neporáží nic. Hraju si tam jakože nic extra. A zase 1500. A tady jsem doufal, že do toho vletíš trošku. A já teďka vlastně, co jsem si říkal, že máš jenom 7500 a já vlastně, jestli chci blafovat, tak ti musím dát plnou, jako holin. A na tom konto by si třeba tu pětku zahodil. Zahodil by si full house a možná zahodil pětku.
možná by se ani nezahodil pětku, ale přišla barva, přišla postupka, přišlo víc věcí, že jo, tou poslední kartou. Je to ideální na bluff. No tak to zkusím, že jo. Dávám all-in a vlastně tady ti říkám, že možná mi došla zase ta postupka. Ale ty už si asi dopředu věděl přesně, co chceš dělat. A pojďme. A tady vyhráváš pěkný pot 24 600. Což byl jeden z největších potů, nebo asi největší pot byl z těch her, co jsme měli. A celkově si myslím, že to zahrál super dobře, protože třeba u některých lidí je problém, že když jsou až moc dobrý, tak jsou tak jako bojácný, že sází až moc, nebo sází až málo. A ty se sázel tak nějak konstantně a akorát, aby jsi mě nezalekal a zároveň, aby pro mě bylo strašně těžké přečíst, co vlastně na, co na tom bordu můžeš mít. Já jsem vlastně chtěl přihazovat podle tebe. Ty jsi vlastně začínal přihazovat, tak říkám, že na tohle budeš asi silný a že čímkoliv větším bych tě mohl vyděsit. No. Jako tohle je fakt dobře zahraný, jako z pokrojího hlediska, opravdu vytáhnul si z toho vlastně maximum, z dvojnásobil si, co jsi měl, takže, jo, no. Takže maximum. A teď, když se vlastně dostaneme k tomu, že už jsi věk XFN a tak nějak máš světovou zkušenost z ACB, bavíme se vlastně teďka už na jednou, to bylo 2018-19, ne, zhruba tak, přichází COVID. Což asi taky jako mělo z dosti jako hledisek pro tebe jako velkou váhu, protože vlastně hnedka při covidu nebo po covidu se vlastně ti narodila dcerka asi. Jo, po první vlně covidu, no. Jak se změnilo vlastně tvůj ten mindset bojovníka najednou, když se ti narodila dcerka a už najednou už je to úplně něčem jiným asi? Hele, mám to oddělený, tyhle ty dva světy, ale můj osobní život to ovlivnilo hodně. Předtím měl jsem mašinu, jezdil jsem na ryby, spoustu věcí, byly nějaký koníčky a bylo to rozhodnutí. Buď stáhnout ten sport, ale to mi prostě nedá, takže sport jsem si udržel, ale osekal jsem všechny věci okolo. Takže všechny koníčky jsou rázem pryč a ten volný čas se snažím být co nejvíc s dcerou. Já jsem třeba bez táty vyrůstal od útlýho věku a nechci, aby to zažívala ona. Takže možná kolikrát jako až moc jsem na to dávám jako nějaký důraz, nebo mám to hozený takhle. Vlastně i jsem sem přijel s rodinou, že jsem je nechtěl nechat 2-3 dny v Hradci, ale vzít je někam, ať se... Máme teda ten moment, vidíme. Jo, ať se... podívají, spolu trávíme čas, malá ráda takhle vždycky někam vyjede, podívá se do něčeho nového a byť tohle asi není úplně prostředí pro ní. Tak... A zase pokoj je prostorný, takže jo, pokoj je super. Taky takže... bude. No protože u hodně bojovníků říkají, že najednou to byla ta motivace, že u přežití. Že najednou mám rodinu a teď už musím přežít. Musím prostě každýho zmátit, protože musím přežít. Každý jako nevydělaný cent je prostě nějaký krky, který musím jako... musím nějakým způsobem podpořit jako finančně a tak. Jo, to tak nějaká jako, extra motivace? Nemyslím jako extra motivace, tak tím, že já jsem to měl od začátku hozený tak, že OK, tak už všechny peníze si nemůžu dovolit dávat do kempu. Předtím jsem jezdil dost často Ameriku nebo několikrát jsem otočil. To bohužel jako teď není aktuální, protože bych je chtěl mít sebou. Třeba žena se tam za mnou otočila na 14 dnů na kemp a byla samostatná jednotka. Její zaplatila si letenku, ty náklady tam, ale teď by to bylo prostě šlo za mnou a říkám, v tom MMA nejsou takový prachy. Ale můj jako životní standard, OK, zved se nějakým způsobem, ale je to pořád OK s tím, aby se to dalo jako utáhnout. A snažím se ty dva světy mít oddělený, sport a rodina, byť někde se to spojuje přesně třeba u těch peněz, že to nemůžu narovat do kempů, a hlavně už ani nechci tady se zbalit na měsíc, na dva, na tři a nevidět je. No. A teď vlastně po těch epizodách, co jsme řekli, ACB a najednou návrat do Čech, samozřejmě v Čechách... KSV tam bylo ještě. No, KSV bylo až potom, ne? Potom covidu. Nebo? Co bylo to? V covidu jsem dal no, KSV. Jakoby to, ale jakoby, že přišel si do XFN, tam to dopadlo, jak to dopadlo, nevím, jestli se k tomu vyjádřit, jak dopadla ta organizace, jestli to jako vlastně
pro tebe bylo nějak špatný, asi, já nevím, si nedostal v nějaký výplaty, který jsi měl dostat, nebo k tomu bylo... Ale ne, nedostal jako spousta dalších borců, ale já jsem měl hodně jako osobní vazby tady na to. Z začátku, než jsem zjistil, že to nejde, tak jsem jim pomáhal s matchmakingem zadarmo, prostě jenom, že mě baví ten sport, chtěl jsem to nějakým způsobem budovat. Přišli tam kluci od nás z gymu, takže jim pomáhá v těch kariérách, aby mohli zápasit. Takže na té osobní lidské rovině mě to jako zasáhlo nejvíc, než na tom, že mi tady dluží jako prachy. Teď zpětně, že jo, spoustu negativních věcí jako vymažeš, takže vnímám to, že vlastně ta štace XFN a souboj s Oktagonem tady vybudoval tu scénu. Opravdu. Předtím to bylo takový, se to tady pitlikovalo, ale najednou, když se pustili tyhle dvě velké organizace proti sobě, tak se o tom začalo mluvit. Byly tady tábory fanoušků XFN, tábory Oktagonu. A tady já vidím ten největší hype do toho, že jo, ten Conor tady byl. Celý to, jak se spojilo, tak tu českou scénu vytáhlo nahoru. A ty jsi v té době, jestli se nepletu, dostal už jako nějakou první nabídku, ještě před zápasem s Carlosem se dostal nějakou první nabídku, možnou do UFC, nebo si pamatuju blbě? To byla tam v té odvětě, no. To bylo tři týdny, 14 dnů do toho zápasu a dostal jsem nabídku short notice na UFC. Myslím si, že Anglie to byla, nebo Německo, někde v Evropě. Jako nějaký short notice prostě takhle. Takže jsi musel hodně rozmyslet. Ale když se teda vrátíme k tomu, že jsi pak jako asi chtěl potom, jako, co se stalo s XFN, ať jsi měl osobní vztahy nebo ne, tak jsi pak asi chtěl jít do světa, protože jsi asi dostal pěknou nabídku z polské organizace. A jaká byla ta změna přijít jako do té organizace? Jak je to zázemí oproti nějaký jako český organizace? Teď jako vynechme Octagon, ale prostě třeba od XFN v té době. Hele, obecně to, že prostě jedeš, je to, se vracíš do toho středověku, že jdeš do cizí země dobývat to území, to mě na tom jako nejvíc lákalo. Zase najednou jiný tlak, jiná nervozita, jiný adrenalin, byť pořád děláš stejný sport, ale jako jinde, vystoupíš z té komfortní zóny toho, že se vyspíš doma a jedeš pak na halu na zápas, nebo máš to hoďku halu od baráku, něco takového. Takže celý tohle z toho a sám jsem byl překvapený, jak jako přátelská ta organizace je. Já jsem si přišel jsem na první event a přišel jsem si, jak kdybych tam měl za sebou 10 zápasů. Víš, jako ty lidi jako okolo super skvělý, příjemný, cokoliv bylo potřeba, tak ochotný, snažil se, já nevím, když si myslel, že chci snad prosinci tady točenou zmrzlinu z Opočna, tak pro ní dojedou. To je takovýhle jako pocit, jsem tam měl. Super to zázemí na té hale, i když kolikrát jako malý rozcvičovny, ale po zápase green room, kam jsi prostě mohl odejít, tam tě v klidu vyspovídali, měli novináři koutek, tam si s nima udělal v klidu rozhovory, pak si tam mohl sednout do gauče koukat na zbytek gali, když si nešel teda main event, to je jasný. Do toho tam byl nějaký catering, nebo v šatně jsi měl připravený jako jídlo po zápasový, to bylo jako velký dobrý. Teď vlastně tuto je jeden z bodů, co jsem slyšel v nějakých interview a tak dále, že hodně lidí, co teďka dělá, je v KSV oproti Oktagonu, tak se právě stěžuje na to, že v Oktagonu se cítí hodně jakože, jak kdyby byli jako nějaký pracovníci ve fabrice, odpracují si to své a opustí jakoby arénu, a že v KSV to je víc jakože si tě hýčkají jako celebritu, můžeš si tam jako dělat plus minus, prostě dělat, co chceš. A je to opravdu faktický problém, nebo je to spíš jako na těch jednotlivcích, jako to, jak to vnímají, nebo jako je to těžký, protože si bojovník Oktagonu, ale tak nemyslím si, že nějak je to něco, co bychom hejtovali, nebo... Já si myslím, že ty jako lidi, co dělají pod Oktagon, co se tam starají o ten jako provoz, tak jsou za mě taky jako super. Jo, OK, to Polsko mi přišlo takový jako milejší, dělají tam starší i lidi, co mají jako něco naběháno, ale vlastně je Oktagon taky ochotný. Napíšu komukoliv z toho týmu, tak mi byli taky schopní zařídit. Chápou to, že přijedu prostě na zápas a dělám váhu a jsem jako nepříjemnej. Jo? Protože pro mě to je důležitý tam podat maximální výkon a ne tady šaškovat okolo, ne tam dělat jako fotky, kolikrát jsem na ně jako hnusné, doufám, že to teda chápou, nikdo mi to ještě neřekl
do očí, ale když jsem jako mimo jedu trenérsky, tak si myslím, že působím normálně. Ale jak říkáš, no, že na té hale mi to jako přišlo lepší. Jasně, zažil jsem to v covidu, měl jsem jeden zápas, takže tam se nikde jako nepodíváš, to bylo na hotelu, takže od zápasíš jdeš na hotel, ale líbilo se mi prostě to po zápase v těch halách, kde mají čistě velký prostor pro ty zápasníky, který od zápasy, udělej si tam v klidu s novinářem a interview, pak si tam sedneš do gauče, dáš si něco dobrýho k jídlu, to je super, protože jdeš vlastně do toho zápasu, bys měl jít ideálně hladovej. Takže od zápasíš, to tělo ti jako veme všechny síly, všechnu energii, vyjdeš, jak opadne adroš, vysprchuješ se a najednou máš hlad, že bys sežral tady ten stůl třeba. A tam to máš jako připravený, teplý, dobrý jídlo. Jako nechceš odjet někam jako 4 km do Mekáče a najít se Mekáče třeba. Prostě chceš to mít tam prostě. Většinou už skončíš, já nevím, musíš pak na hotel a než se dostaneš z hotelu, je jedna, druhá, co kde najdeš, no, ok, Mekáč, ale a tam fakt jako dobrý jídlo, žádný krabičky, to mě o tom bavilo. No. A v tom KSV tě vlastně našli novou přezdívku, ne, jestli se nepletu? Jo, jo. Inspektor. Jaká byla tvoje předešla? Neměl jsem. Neměl jsi žádnou? Ani s inspektorem jsem se ještě jako nezžil. Úplně. Ale myslím si, že, jak to vlastně vzniklo, jakože... Během proma, když se točilo se Soldičem, tak on byl ten bad boy, já měl být ten inspektor, který ho tam jako loví a... Ale ono se to jako docela k tobě jako bojovníkovi hodí, ne? Jakože jsi takový ten člověk, který to má promyšlený dopředu, hledá tam jako ty skulinky, kde být jako lepší. Snažím se, no. Mi to jako hodí jako k tomu. Jako. Mně osobně se to hodí jako k tobě jako bojovníkovi, když tě jako vidím. A no, přichází ten zápas se Soldičem. Jako vlastně Robocop pro ty lidi, jako, nebo nevím, jestli je to přezdívka, jo, ale jo. Je to prostě člověk, kterýho nikdo si nepředstavil, že by mohl jako prohrát. Tady máme dokonce vlastně nějaký záběry. Jak by si analyzoval ten zápas v podstatě? Protože ty jsi vydržel do třetího kola s ním, tuším, nebo jestli se pletu? Hele, jako v sobě jsem si to prohrál hodně. Příprava byla super. Pro mě velká motivace s někým takovým zápasit. Jeden z nejlepších zápasníků, jestli ne vůbec nejlepší v Evropě. Takže jako čest, že jsem se k tomu probojoval. Zápasení o titul v jedničce polský. Ale zase už tam bylo to dohadování vlastně s UFCčkem. A tím, že my nejsme sezónní sport, to znamená, celou tu kariéru si neseš v báglu za sebou a jedna prohra tě zase stáhne o 3 roky třeba jako v klidu, než se dostaneš na nějakou jako pozici, kde zase můžeš jednat s nejlepšíma organizacema. Takže jsem byl prostě zatažený. Nechtěl jsem udělat chybu za žádnou cenu. Byť jsem cítil z něj respekt v tom prvním kole. Vím, že kdybych to prodal líp, tak ten zápas mohl dopadnout i jinak, ale jo, zpětně to vidím tak, že jsme se o tom bavili pak po cestě zpátky s trenérama, že jsem byl prostě zatažený, takový stuhlej. Bylo to čistě jenom o tom, že kam UFC neudělat chybu, vyhrát klidně jako na body, ale za každou cenu jako vyhrát a nic tam nechytit, nezranit se, tak zase jako do budoucna velká škola a vlastně potom v tom zápasu jsem si řekl, že nevím, UFCčko, na nějaký další organizace kašlu jako tím jednáním. Když to přijde na stůl, OK, pojďme se bavit, ale něco jako předtím, vyhraješ tenhle ten zápas a dáme ti kontrakt, tak to už jsem úplně jako tyhle dveře zavřel. No. A ono to bylo tak, jako že ti řekli, vyhraješ zápas, dostaneš kontrakt, nebo to bylo tak, že ty se sklidně mohl rozhodnout třeba jako s Carlosem tenkrát nepůjdu do toho zápasu a rovnou půjdu na nějakou jako nabídku UFC? Vyloženě jsem neměl teďkon smlouvu na stole, ale jednal jsem i s KSV, jestli bych mě pustili z toho jejich aktuálního kontraktu, což samozřejmě se jim nelíbilo. No, tak to byl hlavní zápas, že jo? Ale podařilo se mi vyjednat, že by mě pustili jako po něm, že byť bych vyhrál titul, tak by mě ukončili kontrakt a pustili mě dál. A já jsem samozřejmě věděl, že když porazím jeho, tak mě to odevře do toho UFCčka jiný jako možnosti, že nebudu muset být v tom základním paušálu, který dává každému, ale že si šáhnu na lepší peníze, vybudu si lepší pozici. Ale tak nějak jsem to přemyslel. Je to taky, jdeme tomu, tohle možná může být jako smutný jako zážitek, ale pak přichází vlastně odplata.
A to je vlastně odplata, vlastně když nastupuješ do oktagonu, to už vlastně byl post covid úplně, se nepletu, to už byla plná hala, ne? Už tuším, už. Čoče ne, ještě s Pirátem nám odkládali ten první zápas plánovaný, to měl být v útůčku v prosinci, s covidem to na březen, myslím, se přeložilo, tak nějako. A jak bylo, jak bylo složitá příprava jako na ten zápas? Protože Pirát, co si budem povídat, těch trash talků a těch jako záběrů, co jsem viděl, tak bylo strašně. Už ne ještě horší než jako u Karlose Vémole. Jaký to je vlastně jako vůbec? Ty nejsi člověk moc, který jako trash talkuje. Jak je to jako vlastně, jak ti to za poznamená do toho zápasu? A je to jako nepříjemný, když tam vytahoval jako nesmyslné věci, vadí mi to. Říkám jako proč, tak pojď se jako pobít, pojď to dělat normálně, OK, tak nějak do mě povál, tak řekni, že mám na hovno box, že já nevím, neumím nikoho uškrtit, cokoliv, pojďme k tomu sportu, ale tam zase motali jako nesmyslné věci a jako kdyby měl sám zameteno před svým prahem, tak OK, ale to taky úplně tak není. A vlastně přichází ten zápas s Pirátem a dostal si šanci, což někdo kritizoval, někdo nekritizoval, to je jedno, že si měl první zápas, ale myslím si, že tím, jak jsi byl postavený, co se týče České republiky a Evropy, tak je to bylo úplně v pořádku. Dostal se zápas o titul a vlastně si získal, dejme tomu, konečně ten střední váha, titul. Co pro tebe znamená titul v oktagonu? Protože nějaký lidi kritizovali to, že si vlastně říkal, že to vlastně pro tebe neznamená téměř nic, že to je prostě jenom titul. Ale jak bys to popsal, jako opravdu, je to ten nějaký úspěch, který jsi jako vizualizoval třeba, anebo je to prostě jenom pořád ta cesta k něčemu tomu většímu prostě? Hele, jako lidi, kteří to kritizují, tohle moje vyjádření, tak a já jim to ani nejsem schopný jako vysvětlit, jak já to vnímám jako vnitřně. Mm-hmm. Na jednu stranu já chápu, že to pro mě, že to beru jako nějakou neúctu nebo dehonestaci toho titulu organizace, ale já opravdu nemám, že by to byla nějaká jako top meta, ale že jsem vždycky směřoval, přesně jak jsme se bavili, k tomu UFCčku, k nějakým jako zahraničním titulům, že tady to je takový jako doma, byť to tak není, ale smrdí to hrozně tím, že ty seš domácí zápasník, Čech, a oni ti vozejí lidi, tak jak je to jako v boxu, že ti vozejí ty žrádla. Byť jsem tam neměl žrádla, ale vnitřně to prostě nedokážu jako kousnout. Prostě jsem Čech, u československé organizace a vnitřně to vnímám tímhle s tím jako způsobem. Nevím, jestli, jsem to jako, jestli se to dá pochopit. Že to není jako, že by mě na tom titulu nezáleželo nebo pro mě nic neznamenal, ale beru to takhle, jak, když by mi ho jako dali dárkem. No. To je něco... Jo, dobrý. No jako já to chápu, já asi úplně... Chápu přesně, vy jste vlastně bojovali 3 kola, ne plný? 5. 5, jo vlastně. Vlastně titulový zápas. Ale ty jsi vlastně první kola úplně dominoval, úplně všechny. A pak už, jestli si dobře pamatuju, tak ty poslední 2 nebo tak nějak, tak už si odkontroloval. Takový to, že oni říkali jo, najednou se zbudil, ale ty jsi spíš jako kontroloval, protože jsi věděl, že jestli se neuděláš extrémní chybu, tak jo. Už asi máš titul kapse. A já to chápu asi, jak to myslíš. My to vnímáme asi stejně. My taky jako třeba tady na rozvodově děláme velké věci, děláme mistrovství z Evropy v pokru. A člověk, který přijde zvenku, tak pro ně to je velká věc. Pro mě, pro člověka, který byl u toho, jako, kdy se to udělalo, takže máme 8-9 milionů v price poolu, je už to takový, jakože... Už taky, už vnímám jinak, když půjdu do Vegas a půjdu nikam jinam prostě. Já to úplně chápu. Stejný. A neznamená, že nejsem rád, že to jako člověk dosáhne. Ale znamená to, že to vnímám prostě, jak říkáš, je trošku domácí, až moc. No. A hrozně těžko se asi přenáší těm lidem, jak to máš ty vnitřně. A možná to může přesně působit, jak ta neúcta, nebo že ti to není dost dobrý, takhle asi, ale není to tak. No. Jo, je to tak. A přesně, jak říkáš, přináší to, musí to člověk zažít, aby to pochopil, jako co tím myšleno. A proto, jak když jsem to slyšel, tak jsem ti úplně rozuměl, protože to není neúcta k tomu oktagonu, ale ty tím, že jsi to viděl růz od začátku. Tak to vnímáš pořád jako něco, jako dítě, který se toto, a ty vždycky jako, kdyby tvoje dcera vyhrála nějakou velkou, jako něco velkého, tak stejně, ty jsi viděl celou tu cestu, a sice to budeš prožívat jako něco velkého, ale ty jsi to věděl od začátku, že se k tomu může dojít. Když by jsi viděl úplně cizího člověka, nevím, Federera vyhrá něco velkého, tak si řekneš, ty to je velký. Protože to neznáš, protože to je něco novýho. A pak vlastně přichází první zápas, obhajoba vlastně s Lohorem.
A pak přichází vlastně po 5 letech, myslím, že to bylo ta odveta s Carlosem Vémolou, který asi taky ti museli všichni udělat takovouhle hlavu, jakože Nemesis a všechno možný. Jak vlastně, jak už, protože mě přišlo z nějakých posledních rozhovorů, že už je to takový, že ty už se stěšila, že ten zápas bude, ať už jako konec tý mediální, že je to vlastně úplně jedno, ale ať už zápas je. Jak jsi to vnímal vlastně? Ale a do dneška tak mám, jsem z toho otrávený, prostě lidi se chtějí, jasně, tím, že tady je nejviditelnější, teď už je to taková bulvární postavička, u nás je bulvár nečtenější, tak je okolo toho jako nejvíc, já nevím, řečí, nejvíc rozhovorů mám kolem tohohle z toho tématu a fakt jako jsem z toho unavený, otrávený, tak už jsem před dalšíma zápasama jsem si odbyl jenom nejnutnější rozhovory, protože jsem přesně věděl, že to bude pořád jedno a to samý dokola. Čemu ani ty novináři se nejsou schopní zeptat na něco nového, točí se stejné otázky, člověk stojí vyždímaný, otrávený a už tam jedeš jako spruzelej a tak no, takže jo. Dneska jsme to probrali, kde všude jsem zápasil, kolik mám za sebou zápasů a moji kariéru budem probírat dva zápasy, takže... Protože právě, no, tvoje kariéra, ty jsi Patrik Kincl, ty nejsi soupeř Carlosovému, no, ty jsi prostě Patrik Kincl, který si prošel v Evropě velký štace a též jako je dost pravděpodobný, že ještě projdeš. I když já vím, že si to nedáváš jako cíl, tak si myslím, že máš naběhnuto dobře. Ale zeptám se tě na jednu otázku ohledně toho zápasu. Protože my jsme viděli ten zápas a řekl jsem, že se mi zdál ten samý, jako ty pohyby strašně podobný, akorát, že ty jsi měl třeba 10 kilo míň třeba. Jak ty si popíšeš Patrik Kincl za těch 5 let, ten posun toho? Protože mi přijde, že laicky, že Carlos vypadal stejně a dělal stejný pohyby, všechno ve všem. No. Akorát, že ty jsi mu nedovolil určitý věci dělat. Jak ty by si popsal tvůj posun za těch 5 let prostě bojovníka? Jako technicky, jako po všech stranách. Jak je ten MMA komplexní, tak se fakt snažím pracovat na všech stranách a zrovna, který přijde zápas nebo v jaký jsem fázi, tak vždycky mákneš na té jedné složce. A o tomhle jsem to bylo. Jako dlouhodobý plán, kam se chci posouvat pořád. Proto aktuálně nemluvím o nějakém konci kariéry, protože vidím, že moje výkonnost pořád ještě může jako růst, může se rozvíjet, dokud nepřijde nějaký blbý zranění. A tady to je otázka, že přesně vrátím se 5 let nazpátek, tak po všech stránkách jsem jako lepší zápasník. Dnešní moje já by o 5 let mladší vlastně já sfouklo dneska. A tohle je pro mě jako důležitý, nejenom třeba 5 let, ale kouknout se rok dozadu a vědět, že pořád jsem se o kousek posunul. To nejsou už jako na této úrovni, už to nejde, že skočím o 10 kilometrů dopředu, ale jako drobnosti... I těch 100 metrů znamená strašně. Jo. Já říkám, já byl jsem tam a musím přiznat, že nechápal jsem až úplně ty smíšené pocity těch lidí. Já jsem byl asi v 6. řadě nebo tak něco, prostě kousek od tohoto. Ale viděl jsem dostatečně blízko na to, abych viděl tu tvář toho Carlose, jak začala se nafukovat a všechno. Až jsem moc nechápal lidi napravo, nalevo, jak říkali, no Carlos to má v kapse. A já jsem si říkal, jako, jak má v kapse? On sice jako OK, aktivně v vozovkách, ale prostě tlačí tě na tutu. Ale ty jsi ho vlastně trefoval, jak si chtěl, držel jsi ho na místě, kde si chtěl a dělal jsi mu tu damage prostě úplně jako viditelnou. Dobrý, první 3 kola nebyly tak viditelný, ale od 4. a 5. už to bylo viditelný. A opravdu dokonce ty lidi byli, křičeli jako jo, máš to v kapse, gratuluju a tak. Až jsem se jako tomu divil, že to ty lidi, tuto, přesně tak, ty damage tím loktem, ne? Jo. A ty lidi viděli tohleto, že on jako neustále tě, vlastně to bylo asi jednou z dvakrát, co tě jako posadil na chvilku, ne? Než neudržel pozici ani jednou. No. Tohle to byla plichta prostě, když to vymem stylově, já jsem chtěl zůstat v postoji, on to chtěl házet, plichta a zbytek je, kdo víc to udělá tady. A ty si zvrávě ty damage, prostě, on ti dával prostor ty damage, že tam dával pořád tu hlavu. A to je ten asi prvek navíc, co si prostě ještě vymyslel krom té kontroly, že prostě si dával tu damage nenápadnou, ale myslím, že McGregor u nějakého zápasu, kdy se vrátil, tak tenkrát přišel s tím ramenem a začal dávat ty damage tím ramenem. Pak to dělal každý. Jo, pak to dělal každý. Ale on byl vlastně první, který přišel a najednou z něčeho nic rozkroukal člověka ramenem. No. A to je ten posun, jakože já musím přiznat, já jsem like v tutom, ale
když jsem tam byl a snažím se vždycky analyzovat jakoukoliv věc, kterou jako vidím nebo dělám, musím přiznat, že těch prvků je strašně moc, který jako si ty dělal jinak, ale je strašně málo, co on dělal jinak. No. Já to, a to já jako to like, musím, rozumím, jako... No. Proto by mě zajímalo se jednou zeptat Carlose, ta tvář, no. Zeptat se Carlose jednou, jak, jako, jak on by se jako vyjádřil 5 let zpátky a teďka za 5 let, v čem se jako reálně posunul. Protože já z lajku, jako z lajckýho pohledu to moc nevidím, ale jestli on by to asi vyprával. Jestli v něčem, tak jako na stylu v zápase to není úplně vidět, no. A tohle bylo, tohle ale bylo takový dobrý pocit, ne? Jo, taky jo, tohle jo. Ale ne kvůli tomu titulu, zase nechci ho zkazovat, sakra. Ale prostě, že se to uzavřelo, no. Tak ono stačí říct, jak jsi říkal, ne? Že tvoje 5 let zpátky, jako tvoje alter ego by prostě svoukl, ty by si svoukl tvoje alter ego z 5 let zpátky, to už je ono, to už jo, jako no. Docílení něčeho, což to si je skvělý. No a než se dostaneme vlastně do už aktuální situace a aktuálního dění, tak bychom si pustili asi poslední zajímavou hru. Uvidíme, jaká bude. Poprosíme reži. Tak tady dostanu naklepanou určitě. Jako pravděpodobně už bych jako taky měl vyhrát nějakou hru. Tak to už asi vím, jaká je. Já mám S102 mimo barvu. Jack 4. Aha, Jack 4 jsem měl. Já to pamatuju. Jack 4, já rezu zvyšu 1800, ty dorovnáváš. Určitě ne. A uvidíme. V potu je 3600. Tady už jsme tušili, že to bude mezi posledníma hrama, takže jsme byli koncentrovaní oba. Jack 10 král přichází. Což pro mě znamená, že mě chybí dáma do postupky. A pro tebe znamená, že máš pár a případnou jako rána barvu na ty kříže třeba. Co jsi myslel teďka? Ale mně se zdálo, tadyhle, jak jsi potom začal koukat na karty, bavit se, že máš krále, jsem si myslel. Já jsem se snažil ti dát najevo, že mám pár a ještě mi jde do postupky. A nebo, jako ti dával to nejvíc najevo, těma sázkama, jistýma. A teď přišla šestka. A já musím samozřejmě jako pořád sázet, protože já tě musím dát do neznámý. Ty vlastně nesmíš tušit, na čem jsem. No, to jsem netušil. Ale chtěl jsem to vidět dál. Já jsem si myslel. A teďka právě, teď přichází ta část toho, když je to těžký. Že ona přijde devítka, prosím zastavit, a teď já si říkám právě hlavě to, co říkal ty, ne? Že ty jsi to chtěl vidět. Já teďka nemůžu dávat sázku, aby se říkal, ok, já to chci vidět a dorovnám to. A teď já mám možnosti. Buď jako dám trošku lepší sázku, silnější, ale ne tak silnou, aby se řekl, tam nějak se jenom to jako vyhodit z hry. A nebo dám 2000 a ty by si 2000 pravděpodobně stejně dorovnal. Skoro jistě s tím Jackem, ne? Předpokládám do těch 11600. A to, co my jsme šli po dvojkách, víš, tak nebo 1500 tam přihazoval postupně. 2000, no, jsem přihazoval. Teďka si představ, že bych dal 2000 do potu 11600. Bych možná ještě hodil. Ty investuješ prostě 2000, aby si vydal 11600. Tak uvidíme, co uděláš ty. Ty jsi mě měl na krále, takže ty jsi asi čekoval, ne? A to už jsem tě nedal. No, já už jsem vlastně řekl hlas, já už jsem řekl na hlas, jako, že dávám asi 6000 nebo kolik. Jo. A ty už si vlastně jako pak zahodil, na 4000. To už je vlastně skoro půlka potu, to už jako si musíš být jistý, že máš něco, abys to dorovnal. Takže aspoň jednou jsem vyhrál hru. Jo, pěkně zahraný tohle z toho teda, super. Ale bylo dobrý, že ty v tom momentě zahodíš, protože co se stane občas jako třeba s začátečníkama, což je vědět, že ty jsi nebyl, že už jako ty hry rozumíš a nějak jako to bereš jako v nějaký strategickém smyslu, že ten začátečník tomu to úplně jedno, já to chci vidět. A kdybych si teďka dal 30 tisíc, tak on si nespočítá, že 30, to prostě chci vidět, jo? Já mám Jacka a jdem to vlastně. Takže vlastně tu to uděláš jenom s člověkem, který opravdu jako vidí, že přemýšlí na té hře a že chápe ty sázky a proč se to děje. Což jako je paradoxní, ale to tak, no. A teď máme poslední část rozhovoru, který začínáme takovou typickou otázku. Ty máš vlastně zkušenosti z Vegas, ty už jsi byl v Vegas, tak jaký je tvůj první dojem z Kings Resortu?
Hele, podobný. Podobný jako v menším samozřejmě, není tady 20 pater hotelů, ale hodně podobný styl toho Vegas. A musím říct, že jsem netušil, že něco takového tady je. Zase jsem rád za to, že jsem jako dorazil, že se mi to otevřelo zase nový obzory. To mám rád na tomhle cestování. No, co se týče právě toho cestování, jaký vnímáš jako nejlepší destinace právě s tím sportem spojený? Ať už se zápasením jako takovým, anebo jako s manažerováním a trénováním, k kterému taky se dostanem? Já asi nevypíchnu jednotlivý destinace, ale líbí se mi, že díky tomu sportu se prostě mrknu na místa, kam jsem se v životě nepodíval. Evropu jsem dost procestoval, Ameriku, takže za to jsem tomu sportu vděčný, že jsem se měl šanci takhle mrknout do světa. To je super. To už mi nikdo neveme. To je super. Super člověk, když má jako, vlastně máme nějaké záběry z Kings, ale super je právě, když člověk má to povolání spojené s tím, že má vášeň k tomu, baví ho to a zároveň poznává nové věci, což já osobně můžu říct, jsem za to rád. Ty taky, takže to je vlastně. Super. Ne všichni mají to štěstí a nesměli bychom nikdy zapomenout, že jako to štěstí jako je opravdu velký. Ne všichni ty možnosti mají. A když jsem říkal, že vlastně, že se dostaneme k tomu aktuálnímu dění, tak bych jako se podíval na Patrika Kinsla jako trošku víc jako v online světě momentálně, to je působení v online světě, ať už vlastně hodně oblíbeným podcastem, Fight and Talk, který už vlastně asi rok nevychází, nebo tak něco? Nevychází a mám v plánu se do toho znova pustit. Jo, jako mnoho lidí tady ze stafu, kdy jsem říkal vlastně, že budeš host příští, tak mi říkali, tyjo, Fight and Talk, já jsem sledoval Fight and Talk, dělal ten podcast Fight and Talk a říkal, já se zvláně zeptám, jestli to má v plánu jako... Hele zase... mám, jsem ve fázi, kdy chci najít nějaký svoje studio, samozřejmě malej nějaký kanclík, ale kde už to bude čistě o mě, že se můžu dát ty artefakty z KSV, ACB, z No Name turnaju, kde jsem byl a mít to takový jako fighterský studio, ale... Mít to asi 50-50 mezi zápasníkama to dělat a lidi mimo. To mě na tom podcastu nejvíc bavilo, že zase si odevíráš nový obzory, bavíš se s chytrýma lidma dost často a vlastně zjistíš, jak oni koukají na svět, jaký mají názory. Většinou jsme si brali dobrý lidi ve svém oboru, úspěšný. Mám štěstí, že vždycky souhlasili. Takže tohle se mě tam jako bavilo. No. A dost musím říct, že mě nejvíc asi bavily díly, které měly nejmíň sledování. I když jako všechno mě bavilo, nebudu jmenovat, ale třeba dva díly jsem z té stovky skoro trošku trpěl, ale jinak fakt jsem si takový užíval. A tam se chci vrátit znova do tohohle toho. To je super. Dost lidí se těší na to. Já sám jsem zvědavý a těším se na to. A máš pravdu, jakože je až paradoxní občas, že já taky, jak když tady mám hosty třeba, tak jsou prostě díly, které se k lidem možná nelíbí, nebo k lidem tak nedostanou, protože ty hosti třeba nejsou influenceři, nebo i nejsou to. Ale za to mě třeba jako předali mnoho, jakože bavit se právě v různých aspektech nějakého nový věci, cestování nebo prostě mindset a tak. A až se jako občas divím, neříkám, ty lidi necítí nebo nevidí, jakože ten díl tomu jako dal něco, jakože tam je ta přidaná hodnota. Ale to už jako, svět je vlastně krásný, protože je jiný všude možně. Lidi jsou jiný, lidi mají jiný aspekty a pokud to dělá dobře nám, který to jako ten podcast uděláme, uvidí to pět lidí, tak jako aspoň, že to udělalo nám dobře. Je to tak. A právě druhá věc, jako aktuální, je vlastně ta knížka. Ty jsi to tak nějak jako už představil. Takže vlastně máme brát, nebo pro člověka, který to ještě nečetl, kdyby se chtěl udělat nějaký promo ty knížky, tak je to v podstatě nějaká tvoje cesta bojovníka? Hele, dá se říct, myslím si, že hele, jsou tam věci, o kterých já jsem v životě nemluvil. Dost nepříjemné věci. Nevím, jestli o nich vůbec někde budu mluvit, ale je to takový náhled do toho,
co jsem vlastně za člověka a proč. Dost často se slýchám s ohlasem, že jsem arrogantní nebo jako nafoukaný. Já se tak jako necítím. Mám prostě nějaký odstup od lidí. Tady možná zjistí jako proč a proč to tak je. A třeba změnějí názor, že vlastně nejsem úplně ten arrogantní kokot, ale že jsem si něčím v životě prošel a to je možná výsledek toho, proč na ně tak působím. Tak doporučujeme každému. Já jsem se na to zvědavej. Sám ti dám můj feedback, jestli tě bude zajímat budu k tomu, rád, až ji pročtu. A... Já jsem ji třeba nečet. Co? Já jsem ji nečet. Pro mě to byla trošku slibujem taková terapie, že jsme si sedli na stejnou vlnu. Ani jsem netušil. A nechtěl jsem, aby to takhle dopadlo. Ale tak to nějak ze mě jako vytáh. A když jsem jí měl na čtení, abych zkontroloval, jestli tam nejsou nějaké chyby, nebo jestli s tím takhle OK, tak jsem se přes úvodní stránky jako nedostal. Říkám, tyjo, to nejde. Jsou tam jako pro mě osobní věci, které to zase jako otvírali. Pro někoho jako cizího, tak si to jako pročte, ale pro mě už to tam jako naskakovaly ty vzpomínky a nebylo to pro mě příjemný a možná si ani nikdy nepřečtu. Tak... Ale vím, co tam je, že jo? Tak mluvím o svém životě, že když se s někým budu bavit o tom, tak můžeme pokecat. Já mu neřeknu detailně, že na 28. stránce se bavím tady o tom, ale jak se tam dostaneme. Jo, ne, říkám, já jsem na to fakt zvědavý, protože to, jak jsi říkal o tom, o té aroganci a tak, bývá to hodně jako úspěšných lidí, že lidi jako je mají za arogantní, ale nakonec to je takový, že se to třeba ani neuvědomí, ty lidi prostě, jak jdou za něčem a jak opravdu to mají tak naplánovaný, že jdou za něčem, tak pro blízký jsou nějaký, ale pro všechny ostatní mimo tu bublinu, tak můžou vypadat arogantní, ale to je jako to je vlastně nějaká cena za to, že prostě chceš něco asi jako dosáhnout. No. A co trenérská a manažerská kariéra, protože jsem slyšel, že vlastně, že ty by si rád jako dál, vůbec nebudem brát potaz nějaký konec kariéry, ale celkově jako, že asi už začínáš ruku v ruce, matchmaking si vlastně začínal, jak jsi říkal, jako k tomu, že jsi měl nějaký ten osobní jako vázání s těma lidma tam v tom X-Fan. Bylo by to něco, co by tě jako bavilo dál? Jakoby? Jo, rozhodně. A směřuju tam. A s tím víc, kde ten svět jako doháje, v jaký digitální době žijem. Hele, k nám chodí ty produkty toho dnešního jako života, kde ty rodiče se tím dětem tolik nevěnujou, protože kolikrát ani nemůžou, jsou od rána do večera v práci, makají, aby měli na jídlo, na složenky. Jsou rádi, že si prostě večer hrcnou jako na ten gauč a mají to plný brejle, ale ty děcka jako tomu trpějí, v tom trpějí. Já škola jim toho taky moc nedá a k nám pak chodí tyhle ty borci a borkyně, který mají problém udělat jako kotrmelec. Já když jsem byl mladý kluk, tak jestli ve třídě to neudělal jeden, maximálně, možná ani to ne, nebo na škole jeden neudělal kotrmelec. Dneska je to jako běžná věc. V týdnu jsem se bavil s kámošem, tělocvikářem na základce, kal jako kotolu přes rameno dozadu, 5 dětí ve třídě, jako, i když jim to vysvětlí, ukáže, stojí u nich, jako nejsou schopní ten pohyb jako províst. Takže tohle je taková moje vize do budoucna. Jasně, věnovat se těm profíkům, tam je ta super práce v tom, že jim řekneš, když to jsou opravdu profíci, chci po tobě tohle, teď to budeš dělat. On řekl, jasně, jde na to. Tomu se bude člověk muset víc věnovat, ale bude z toho zasmít radost, že ví, že jim do toho života jako něco dá. Dá jim snad výhled toho, že ten sport je v životě důležitý. Nějaký pohybový vzorce, ať už budou dělat cokoliv. Jo, když bude někdo padat ze štaflí v práci, tak bude vidět jak. A neříkám, že se mu nic nestane, ale bude to daleko lepší, než když jako má problém s kotrmelcem. Tak tam asi oba tušíme, že to bude velký špatný. Tak to je taková moje vize. No. To je pěkná vize. To je pěkná vize a všestrannost. My jsme řešili v posledním podcastu s Tomášem Řekou, že všestrannost těch lidí, nebo těch dětí, opravdu chybí momentálně. A že vlastně on říkal, že nejlepší fotbalisti vznikali vlastně na tom, nebo přicházeli z vesnic tehda, protože oni vlastně šplhali po stromě, dělali tohle a oni byli všestranní jako ve všech ohledech, což už teďka nemáme, protože urbanizujeme všechno možné, takže už těžko ty vesnice opravdu jako najdeme jako opravdivý vesnice. A když se dostaneme zase jako do dění, co se týče zápasení,
a toho vlastně zrušeného nebo zrušeného. Ty si musel zrušit zápas kvůli zranění. Jak tomu zranění došlo a jak to teda vypadá teďka momentálně aktuální stav? Hele, mám zlomenou očnici. Tady, jak už to bejvá zase, jsem tady probíral s nima trenérama, že to je taková moje až ta sebemrskačská disciplína. Já jsem byl na tiskovce Oktagonu. Ještě mi nabízali, abych zůstal jako Pogale, jako všichni, co tam byli. Ale já to vidím, tak OK, tak budu tady koukat na galu, dělat si tady fotky s fanouškama, chichotat se, ale já sakra mám za chvíli zápas, takže musím jít trénovat. Takže jsem hned po tiskovce jel domů a druhý den na trénink a tam se dostalo, chytil jsem koleno a bylo po zápase. A sledoval jsi ten zápas, vlastně, který byl mezi Vlastem Čepem a Piotrem Vavřiňák? Jo, sledoval, samozřejmě. Jak to dopadlo pro tebe, si myslíš, jako dobře nebo špatně? Protože jakoby, kdo je pro tebe obávanější soupeř, i když jsi připravoval celou dobu teda na Vlasta Čepa? Ale... stylově. Jako, obecně jsem to vnímal tak, že když jsem na to koukal, tak jsem byl jako naštvaný na sebe, na to, co se stalo, že jasně, každý zápas je jiný, mohl mě něčím trefit, ale tak, jak jsem na to koukal s mým gameplanem, tak říkám, že bych ho dokázal v prvním, druhém kole na něčem nachytat, ukončit ho. Na druhou stranu pro mě jako lepší, že si zase nebudu poslouchat ten hate z okolí, že jsem si tady dostal nějak, a to je zase, jsme u toho Oktagonu, že jsem doma. Vlasto Čepo si k tomu titulu vybojoval tu cestu, regulárně si pro ní došel. A už jsem to jako zaznamenával, že to je pro mě jednoduchý soupeř a možná by to tak v tom zápase vypadalo a já bych to jako poslouchal, takže zase Vavřiňák ho celkem by se dalo říct jako přejel, vyhrál před limitem a Vavřiňák to rozhodně zvedlo kredit, takže pro mě, až ho porazím, tak to bude jako OK i pro ty lidi, si myslím. Tak on celkově, ten Vavřiňák je v podstatě 12-5 jsem koukal v Sherdogu a dokonce jako asi momentální mistr Babylon MMA nebo tak. A když jsem viděl nějaké ty jeho zápasy předtím, i s tím Vlastem, jak si říkal, tak jo, přejelo, jako asi očividně to bylo jako znát, tak jako možná to takový ten neznámý jméno, který může být o dost víc jako pro tebe výzvou, jo, než jo, člověka, který ho vidíš prostě, už si viděl několik zápasů. A jak si říkal, no prostě občas i bojovníkům se ten kredit zvedá tím, že se udělá to promo okolo tak, aby se ten kredit zvedal v podstatě. Jo, a celkově z mýho laického pohledu si myslím, že pro tebe asi bude těžší soupeř ten Polák, než a to je jedno, že jak jsi říkal, každý zápas je jiný, že prohrá, mohl klidně jako dostat granát v vozovkách a to, ale že komplexnější asi bude. Mě samotného to překvapilo, že jako tam nebyla extra dobrá práce od Vlasty v tom wrestlingu na zemi, že věděl, s kým jde. Já ten wrestling zem mám poměrně silnou, v postoji si taky dokážu pingnout, věřím si tam a měl tam za mě ještě jako moc velký díry směrem ke mně, takže Polák určitě komplexnější a divácky asi taky atraktivnější zápas, že teď už to bude tyjo, tak kdo z koho? Předtím by to bylo, jakmile ho Vlasta Čepa hodím na zem, takže to půjde jako za mnou, když to bude v postoji, bude to za Vlastem, ale teď jsme opravdu komplexní zápasníci, Polák, černý pásek, myslím, v brazilském jiu-jitsu, judista, tak takže to bude zajímavé. Takže to bude dobrá výzva. Jo, určitě. Držím ti palce v té výzvě každopádně, myslím si, že vyhraješ, ale... Musím. Samozřejmě bych to neřekl i Polákovi. Ale každopádně, je to poslední zápas tvýho kontraktu s Oktagonem? Dva tam ještě mám, anebo červen, co přijde dřív. Jo. A termín už se zná na ten zápas titulový, nebo ne? Termín na ještě ten... není, ještě ne. Není. Jako jasný, ty ho znáš, ale my ho neznáme. To je v pohodě. Každopádně, já vím, že nerad plánuješ, nebo tak něco, ale aspoň trošku si vizualizuješ nějaký kroky, které přijdou potom, nebo pro tebe jako opravdu jenom ten příští zápas a... Já snažím se takhle, ale samozřejmě tím, že končí ten kontrakt, tak si myslím, že Oktagon bude chtít jednat.
slyšel jsem, že KSV, vlastně byl jsem v Třinci, tam se mnou taky chtěli vyjednávat, jestli půjdu k ním, jestli přestoupím. Říkám, hele, mám kontrakt s Oktagonem, nebudu se pouštět do žádných jednání, první na řadě bude Oktagon, a jestli se nedomluvím a neplácem si, tak se můžeme bavit spolu. A nějaký to, nějaký myšlenky na to double champ? Já vím, že třeba pro Carlose Vémolu a další lidi, pro Kejtu a tak, tak je to takový jako v hlavě, že chtějí nutně být jako nějaký double champové. Máš to taky v hlavě, takový to nutkání? Já mám jako blbou váhu, jo? Že jako ta 8-4 v tom středu, 9-3 už je na mě, na moje parametry moc. Se schazovat tu 77, to by muselo být po zápase. Prostě od zápasu ideálně v prvním, druhém kole vyhraju ve střední váze. Mm-hmm. Nastoupím zpátky do přípravy, do diety a tam by se dalo hecnout 77, ale jakože by to na tom stál můj vesmír, to určitě ne. A tak každopádně, já si myslím, že jsi jeden, který má nejvíc jako možností v Oktagonu momentálně dosáhnout něco takového. Já vím, že máte dobrý vztah s tím, s Davidem Kozmou, ale tak otázka asi, jestli David Kozma bude chtít bojovat zase o titul, nebo jaký budou zase jeho kroky. Směrovat dál. Celkově mám ještě takovou další otázku, kterou my jsme tady řešili s ostatníma, protože tady jsme měli nějaký jako, měli jsme tady promotera organizace Clash of the Stars, měli tady, jsme tady nějaký bojovníky organizace Clash of the Stars. Jak vnímáš vlastně, trošku možná kontroverzní otázka. Jak vnímáš vlastně tu organizaci, jestli to je vlastně přínosem pro bojový sporty, anebo to nevnímáš vůbec? Ale vnímám to jako negativně. Jasně, fanoušci, kteří přijdou poprvé na Clash of the Stars za svýma youtuberama, tiktokerama, tak pak budou hledat, jak to má vypadat jako ve skutečnosti. To znamená, můžou přijít Octagon, UFC, KSV, někam. Tady ten... nějaký pozitiva asi jsou, ale obecně v očích, pro oči jako nějakých větších partnerů, kteří by teď do toho sportu měli přijít, aby jsme udrželi do budoucna konkurenceschopnost se zahraničím, tak to je pro ně no go. Jako, že budou na banneru kleše a tam po sobě budou házet ty lejna, nebo co to bylo naposledy, a budou tam dělat takovýhle jako nesmysly, tak jako že by jako ČES u toho chtěl být, nebo nějaká banka, to super jako nemyslím. A já osobně, v začátku jsem měl s Clashem problém, pak říkám, tyjo, tak to přehodnotím jako bizár, tak si na tom jako ujedu a po posledním eventu s tím jako končím. Nekoukám na to, staly se tam pár věcí, s kterýma já nejsem úplně jako OK. Jestli chceš konkrétně, je mám rozebrat. Jestli to bylo fajn, no klidně. Už mě to přišlo. A vím, a s Lesím jsme se i bavili, vím, že to tak asi jako nemyslí, ale na mě už to jako zvenčí působí tak, že to je jako hodně jako rasistický, že si tam vyberou ty postavičky těch cikánů, který tam posílají jako na popravu, dělají si z nich srandu, celý národ si z nich dělá srandu. A to byl jako nějaký impuls, jedu autem, poslouchám Český rozhlas. Mm-hmm. Autě neposlouchám písničky, ale čistě jak se baví. A tam byla zpráva o tom, že nějaký romští studenti získávají XY stipendii. Říkám, jo, to je jako dobrá zpráva. A oni jako podporují zase tohleto, kde vyhrávají prostě ty nejnižší z nejnižších, dělají si z nich srandu, celý národ si z nich dělá srandu. A já myslím, že jako s tím rasismem vůči cigánům tady jako problém rozhodně je. Jako určitě, takže to je první věc, která mi na tomhle tom vadí, na čem se jako mastěj. A další mi nepřijde OK, když tam byl ten zápas Dostálková s tou druhou holčinou. Nějak po sobě jeli. Já vím nějakou mladou holčinu. No. Zajícová. Zajícová. Tam byl nějaký moment, kdy tam byly nějaké jako kombinované pravidla, ten rozhodčí se v tom ztratil. A kde vlastně Lesy, když to komentoval, odběh od toho mikrofonu, běžel k tomu rozhodčímu přes pletivo, bylo to vidět v tom záznamu a signalizoval za něj jako ukončení zápasu. Jako promotér a majitel organizace by měl mít absolutně jako nezávislý rozhodčí a v momentě, kdy už se to takhle jako sere, teda, nebo rozhodčí se v tom ztracený, tak majitel té organizace nemá co zastavovat jako zápas. Jsme vlastně u toho,
co se stalo u ACB, když přišel promotér vlastně a řekl, ne, nesouhlasím, je mi to jedno, prostě no contest, nebo co to tenkrát bylo? No contest. A jako určitě to je pravda, no, jakože člověk asi by měl mít ty role trošku jako, jestliže to má být jako šest, jako straný, obou strany pro všechny a žádný jako člověk by to neměl dorozumovat co a jak, tak určitě by to tak bylo fungovat. To jsem ani nevěděl, tohle toto. Já myslím, že moc lidí se to nevšimlo, já jsem to viděl, já si vím, že třeba jako to může smrdět, jasně nebylo to tam, bylo to úmysl toho, že chtěl zachránit ten gala večer, ale když by se na tom chtěl někdo pomastit, tak to může brát jako sázkový podvod, že tam měl někdo od něj jako sazeno a on jako majitel toho to jako ukončuje. Mm-hmm. A my jsme to vlastně řešili, tohletou problematiku v vozovkách, třeba s Tomášem, když tady byl, zase, tak jsme řešili to, že je hodně kritizováno to, že zápasníci kleše dostávají úplně jiný peníze než jako profesionální zápasníci, kteří tomu opravdu podmaňují život. Jakože každodenní život. A jestli to vlastně správný nebo nesprávný, on řekl, že vlastně z jeho pohledu to prostě prodáváš někoho, nějaký produkt, nějakého člověka a jestli ten člověk umí prodávat, tak je to správně, aby za to dostal zaplaceno. To vnímáš spíš jako ze sportovní stránky, nebo to vnímáš ten? Ale nemám s tím absolutně problém, je to jako... Takhle to mají nastavený a je to cejk a jestli jako si budeme stěžovat jako zápasníci, něco se vám nebude líbit, myslím, že jako není problém si ho kontaktovat a přejít jako k němu. Jako se stalo vlastně teďka s Václav Mikulášek teďka vlastně. No. Už jako vlastně okay, rozhodnutí. Je to tak. A myslím si, že většina nebo dost z těch lidí už má nějakou jako základnu za sebou těch lidí a jestli si tady zápasník, který prodá nebo 10 lístků svým kámošům a rodině, by chtěl stejný prachy, jako někdo, jo, je to jasně, nabídka, je to nepoměr, no, je to nesmysl. No. Takže OK, tak máknu tady na tom. Tyhle ty blázni makali na svých TikTokách a Instagramech a YouTubech, nějaká práce za nima je a oni to můžou dělat taky. Myslím si, že jsme v době, kdy každý blbec se může stát prostě jako slavným. A... Myslíš si, že to, že je nějaký prostor ještě pro jednu třeba organizaci tady a jestli třeba by to byl tvůj sen jako post kariéru třeba založit takovou organizaci? Jo, už jsme to jako během covidu, paradoxně nejblbější doba, tak jsme tady zkoušeli rozjíždět Masters League. Bylo to super, bavilo nás to, ale plně jednak okay, nechytli jsme tu dobu, ale myslím si, že dneska jsou ty karty rozdaný jasně a že když OKTAGON jako nebude chtít, tak takhle a končíš. Většinu zápasníků mají oni, ta produkce je velká, stojí spoustu peněz, takže ty jo, těžký. Vidíme to na RFA, za kterým bylo spousty peněz a ty peníze jako schořely v krbu, no. Vyletěly komínem a nepodařilo se jim to. Jasně udělali spoustu chyb, šlo by to udělat líp, ale stejně si nemyslím, že by nová organizace tady dokázala OKTAGON přetlačit. Spíš si myslím, že dojde na souboj mezi KSV a OKTAGONem. Na český půdě. Hmm. Těch vlastně turnajů na český půdě čím dál tím víc a víc těch KSV a ještě v plánu vlastně letos víc turnajů. Yeah. No, zajímavý, jak jako uvidíme. Každopádně ukončím to takovou tou klasickou otázkou a to je ta, kde se vidí Patrik Kincl za 5 let? Za 5 let? Ty kráso, za 5 let, to už možná v té trenéřině se vidím. Ideálně nějaký dobře vybavený gym, objevovat nové talenty a budovat stále profíky a bavit se tím a věnovat se rodině. Tak přeji hodně štěstí v tuto vizi, myslím, že to je skvělá vize. A vlastně ještě jednou ti děkuji, že jsi pozval, že jsi přijal naše pozvání. A děkuji všem divákům, že sledovali až doteď a doufám, že to bylo nějakým přínosem pro ně, že budou sdílet náš content a celkově, že budu dál sledovat. Děkuji moc. Já děkuji za pozvání, bylo to příjemné povídání. Ahoj.